Zahrádka, jízda na elektrokole, zařizování společenských akcí nebo třeba fandění hokejistům. To je jen část aktivit, kterými se zabývá Vlasta Vrkočová. Ve Společenské komisi Městské organizace Svazu důchodců České republiky má na starosti organizování společenských akcí. Já mám společenskou komisi na starosti, takže pořádáme plesy, vždycky předvánoční posezení, taky jsme dělali jarní, kolem Velikonoc, ale to už začaly třeba zahrádky, nebo ty důchodci měli jinou aktivitu, takže chodilo méně lidí, tak jsme to zrušili. Organizace společenských akcí zabere Vlastě Vrkočové spoustu času a protože je chystá už řadu let, tak připouští, že i seniori jsou, co se týče programu, daleko náročnější než kdysi. Vždy se jí ale podaří dramaturgicky seniory něčím překvapit. Kromě organizování akcí také ráda cestuje. S důchodcema na výlety jezdím asi 17 let. Na výlety jednodenní už bohužel nejezdím. Moc mě to mrzí, protože nejezdím kvůli zdravotnímu stavu. Takže známý mě posílá na mailu. To tak já si to pak na internetu s ním v duchu cestuju. Moc mě to mrzí, moc, ale nedá se nic dělat. Ale prozatím ještě jezdím na ty týdenní pobyty, což jsou, jako myslím, velice pěkný a je to tak vždycky jako i na úrovni, včetně ubytování, jídla, všechno. A je nás taková dobrá parta lidí a o tom to asi je. Vlasta Vrkočová má skvělý přehled. Zajímá jí všechno nové a čas si udělá i na své přátelé. Její velkou láskou je i zahrádka v zahrádkářské kolonii, kam téměř každý den jezdí na elektrokole. Já jsem za války byla u babičky, že jo? Jako, že v Hradci tady, jak toto, tak jsem byla dost u babičky, takže já jsem zvyklá na zahradu. A jako jsem hrozně ráda pracovala, já mám asi po rodičích v genech, po mý tetě. A takže jsem ráda pracovala, ale rozhodně ve 20 bych si nemyslela, že budu jako pracovat tak na zahrádce, jako dělám teď, protože to je moje velká radost. Kontakt s pozitivně naladěnými lidmi ji doslova nabíjí a sama přiznává, že bez lidí by v seniorském věku nemohla existovat. Přinášejí jí do života nové impulzy, podněty a především radost. Recept, jak zůstat ve stáří aktivní, si podle ní musí ale najít každý sám v sobě. Každý máme jinou povahu, jinou náturu, všechno, ale nechce hodit hned flintu do žita a hlavně musí ten člověk mít rád lidi kolem sebe. Jako to je asi takový nějaký základ. No. Je fakt, že mě ty lidi nabíjejí, některý opravdu hodně. Já jsem ráda, že jsem někdy mezi takovýhlema lidma, no a jiná žádný recept na to nemám. Každý se musí zachovat podle sebe.